Jo! Hezky! Jo! Takhle v klidu vesmír. Musí dát. Ty vole. Nevadí, pojď Luky, ještě jednou dáš. Luky, to samý, v klidu. Pojď. A máme v klidu. Máme dál. Nevadí, dobře. Dík, Počkej, máme. Musíme dát. Kuba dá. On to dá, no. Jo! To jsem chtěl. A to natočený. Pojď ještě jednou. 1-1. My jsme šponujeme. Pojď, Luky. Jo! Pojď, Max, pojď, jo. Ty vole, to je Bůh. Sežte mu to dá chytit. To má bulek. Michael. Pojď. Ty vole. Tak kdo si věří? Sorry. Nevadí. Dobrý. Teď už je to jedno, kdo chce kopat. Nevadí. Lukáši, máš? Ty vole. Kubo, ale neboj se, nic se nestane vůbec. Platím gram kytelinku. Tak, Olmane, pojď. Neskvělé, Luky. Dobrý to bylo. Jo! Kubo, odkopej si to jako tenkrát Karlík. Pak budu, když nebudeš moc, tak je budu náhradit první, jo? Dostali jsme asi na leklo, vole. Luky, máš. Zase klidu, Luky. Máš jít. On to přestřelí. A zaber mu to tam pěkně. Nedáš. Ty vole. Kubo, ten Kuba. Ještě jednou. Ještě nedám. Tak končíme, no. Jdeme na pivo, ale dáš. Pojď, už je Macku konečná. No, když nedá, tak... Jo! Jo! Chytíme! Dobrý. Luky, teď to na tobě. Máš, teď jo. Já už tam nejdu. To je cajku teď. Dáš, Luky, dáš. Vy nedáte mu stečák, vole. Doprava. Jo! Kubo, rozhodni. Kopni, Kubo, to zvládneš. To zvládneš. Máme konzumačku za 500. Jdeme na jistotu. Ty vole, pojď, ty vole, chlapi. Jedem! Jsem dal za bílku. No, ty dáme jako vyhrali. Jo? Jo, když dáš, jdeme. Moje růžák, volá. Pozor, Luky, dobrý, to je krásný. Pro paní učitelku. Ty vole. Dobrý. Jedem dál. Mám mečboli, ty vole.
V pohodě, tak Dá si toho dost, jednou dáš. tak kdo tam půjde? Milane, jdeš ty pak. Máme. Lukáši, dáš? Tak Kubí, zkus to. Jo, Kubí! Aby jsme tady nebyli do večera. Ještě jednou. Luky, chytneš. To dáme. Slibuju za kluky. Já bych mu to nechci řekl napoje vpravo nahoru. Ty. Ty vole. Dáme Kubí. Jo! Tvoj, jako ty první. A nevyráží to, chytej to. Nemůžu dorážet. Jo! A teď jí dáme. Ne, počkej, kdo, Michael si věří. Příště pak můžu dát, jo. Ale teď už musíme. Špony zase, ty vole. Jo, já husidu, ty vole. Já mám husidu. To jsou špony. Jo! Postup ze 4. místa. Dobrý. No. Čau, čau. Dík. Čus. Dík. Čus. Ahoj. To je golman. Díky. Dobrý. Fotku, no. Lenko.